Kdo chce texty? Budeš to číst? Tady se postav, budu to kontrolovat. Jak budeš zpívat? Číst. Výzva pro zpěváky. Já ještě, než se nám to sem sejde, ještě jim dáváme poslední šanci. Já vám řeknu něco o koledách ještě. Původně se koledy zpívaly pouze během doby vánoční. V posledním půlstoletí se však oproti tradici zpěvu adventních písní a rorád začaly zpívat již během adventu. Historie vánočních koled sahá do přelomu 12. a 13. století. Podle legendy je autorem první koledy František z Assisi. V Čechách je koledování doloženo již v předhusitských dobách. Slované přijali název koleda z latinského slova kalendae, kalendy, označujícího první lednové dny, kdy se slavil slunovrat. Takže toliko o koledách. A my se nyní zapojujeme do projektu Česko zpívá koledy a budeme zpívat například s Lanškrounem, s českými Heřmanicemi a s dalšími 80 městy v České republice a některými v Evropě. Já předám slovo paní dirigentce Evě Kaplanové, která bude dirigovat. Hudební doprovod zajistí paní Tomková. A pustíme se do toho. Nakopírované texty máte tak po sobě, jak ty koledy jdou, ale to nevadí, když to nebudete mít hned nalistováno, určitě se chytíte. Takže doufám, že to bude slyšet hodně daleko, ten náš zpěv. Tak my jedeme s vámi. Tak pojďte s náma.